ten balón? Mami, vidíš ty letadlo? Vidím to letadlo. Vidíte tam ten balónek nahoře? Tamhle. A tam to jedu. Tam to jedu. Co se vlastně stalo? Tu dej košíka, tu dej balóna, to nafouknou a my jdeme. A táto, když to bude dobrý, tak nějak. Když to bude dobrý, tak ještě poletíte vy, jo? Jsi vtipnej, viď? On tě humor přejde za chvilku. Tohle dělá jak maká. To bude asi fialový balón. No zapneme ten oheň a ten to asi nafoukne. No, to bylo předtím. Jo, ta paní Kazela to tam řídila ten balón. Pak se stříháme. Začíná účet. Bude foukat teplíčko. Tak, já bych teď požádal 3 pány, 3 dobrovolníky. Já jdu. Stopněte takhle jako stojím jako já, jo? Místo mě. Nebojte to pět, nemohu změnovat. Koukám dozadu. To dělaj. Budou nafukovat ten balón, víš? Tamhle jak je takový ten fukar, tak tam bude to nafukovat vzduchem, víš, ten balónek, aby byl kulatý. Asi ne, že ne. Teď takhle nevypadá balón. Tak 10-15 minut, jo, než to nafoukneme. Až to dostatečně nafoukneme, tak pak si řekneme co dále, jo? Dáme padáky.
podeš větru a to házet někam na stranu, nastavte si to přetlačovat. Úplně to pusté, bachaj, teď se někdo nastojí za točem, se to takhle zvednu, a jakmile se postaví, tak to začíná, jo? No ne, já jsem tam... Mám tam vladíra 10 na 10, hodně jako nebo stříhat. Obočí se si jeho stříhat. Ale to tady tři. To se mohl něco? To je dobrý? Vidíte se? Vyjde? Tak za měsíc, čau. Nemáme. Napíšeme z Hamburku. No, máte pasy? Nebo z Bulovky. A máte plácky s sebou? Do západního Německa. Je nepříjemný tebe tady slušit. Čeho? A to děravý. Co? To má děravý tam. Ten To hejbe, ne? Mami děje. Cože, broučku? Mami děje. No už, koukni se, už Luděj. Jo, cajt. Jsou tam, jo? Tak Jsou zapalované. Zamávejte tátovi naposled. do Prahy letěj. Kormidlo napravo. Krásný. A šťastnou cestu. Absolutně tichý. To je klid. Ahoj.
Tak vysota? Ano. Tam jedou. Jú, koukni, jak už jsou vysoko. Mami, tam jedou. Co Tam říkají? jedou. Jedou? Kam? Kam se proletět? Takže podle větru dneska uvidíme Lovosice, jo? Ne? Když jsme se dostali do Lovosic, tak by tady muselo foukat tak minimálně 3,3 metry za hodinu bychom tam byli. Tak škoda, že dolů si nedoletí. Na Barově. Máme kam to letej? Tam to letí na výlet. Za sluníčkem. To jsme vysoko. Jsme 320 na zemi, ale s tím máme. Prohlídneme si roudnici ze vzduchu. Kdybyste někdo měl pocit závratě, nekoukejte pod sebe, protože jsme nějakých 5 km od vás, koukám, sledujte, ale to závratě plávíte. Dobrý dáreček nebo trestný dáreček? Jako těšil jsem se, až do té doby, co jsem měl minulý pátek výcvik a začal mi povídat o závadách padáků. Tační body, teoreticky byste se neměli ztratit. Tiškovice, jo, opakuji Tiškovice. Vy máte tyhle ty lety nějak rozdělený, anebo jednou třeba letíte tady a jednou letíte na Moravě? Přesně tak. Jo? My jsme jako firma Promoair, lítáme po celé republice, máme 22 balónů v provozu, máme rozhozený prostě. To pod náma to je co? To vypadá jak tráva nějaká divnotráva. Nějaký keřičky, jako. To vypadá jak brambo. Pěstírna. Zelený krmení. No a jdeme do těch stromů, ne? No, blbě. Letět tam, na to. Trošku nás to vzalo. To je taky nějaká kulturní plodina, si myslím.
Marku, vydrž tam, co seš, jo? A nebo to vezmeme přes to ještě, ne? Spíš. No, blbý, aby to pak nestačilo tady do elektrického vedení, že? Ne, to už jsme mimo drátu, asi je hlídám. Ale má při zemi nějaký konstantní písně. Prosová trať tady. No. To už skočíme, ne? Když tak. No, chce být. No, jestli 100 metrů nebo 10, výsledek je stejný. Já musím někoho vyhodit. To mě nekecali. Že dobrovolně vyskočí. Tadyhle. Možná to vypadá, že jakoby nějaká před tím traktorem, jakoby tam byla nějaká louka. Pokud je to louka. No, to bude jaký něco. To by bylo. No, je to dobrý. Není to zas vyloženě rozblácený. Není. Na tohle nebude rozblácení. Něco zeleného. To je nějaký zelený krmení, tady bychom ani nic nepoškodili. Hnojivo. No. Marku, pojď sem pod nás, jo? Vyhodit. Už ten stín? Už tamhle je to mokrý. Je to mokrý, ale tady ne, snad. Jsou řetvičky. Řetvičky, no. Já vím, že tamhle je takový ohradník, tam bývají koně, dneska jsem tam žádný neviděl. Když vydržíme s nervem, tak se tam možná doplazíme tamhle. Marku, tak vydrž ještě na té silnici, prosím tě, jo? Se ještě nejsme jistý. Tam do toho cípečku toho zeleného. Kdyby tam nebyly ty dráty, tak půjdu ve 2 metrech na tu elektrárnu a ono by nás to tam dotlačilo. Jo? No, Teď čím půjdeme vejš, tak nás to bude rvát víc na západ, ale já se potřebuji bezpečně dostat hlavně přes ty dráty. vysoký napětí, tak no. A to dráv nezabral. Ale ty jsou jenom, opravdu jenom někde na těch velkých silnicích. No. No, co si myslíš, že děláme? Tak prosím, chytněte se oběma rukama, jak za tyhle ty vnitřní chybní medla. Mu říká, že jsme minus 3 metry, nebo 3 metry pod zemí, jo?
Ty auta asi... To jede kamion. To bylo blbý. Jak jich brzdě radši. Chtějí vidět hlavně. Oni dneska moc toho nevidějí. Kolik? 3 metry, ne? To je podívání. To je. Hradba, trouby. Řeknu oprávený, no. Budeme ještě u někoho jiného taky natočit. Točím takhle. 180. Dáme ho na káru, popojedeme se a schodíme to do té Vojtěžky, jo? Zastav, zastav. A stoj, jo? Tak, ještě zůstaňte v koši, hodíme to rovnou na káru. Marku, na káru rovnou, jo? Jo. Urveš to sám? Cože? Určitě? To je servis. Máme jí pomoct? To nebudeme zvedat. To je možný. To má strašnou setrvačnost. Ať to nepřelíčem, jo? No, já si tě... Nějaký voka by to chtělo zaháknout a přitahovat. Brzdím. Musím nás takhle opřít. No, už jsme vejš. Už jsme trošku naspět. Tak a můžete pomalu po jednom vystupovat. Kolik lidí papat potom vyjde? Na to ty technologie mají, jo? A ty dopravní letadla v rámci sportovista velice státem utřený jako kroužka. Možná tam nějaké dětky, tak, to se svedlo.